Mé jméno je Marta Sitek, jsem studentem magisterského programu oboru etnologie na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity, nebo také etnografie. No a chtěl bych se tady dotknout problematiky, která je sice v tom celkovém diskurzu opravdu velice obsáhlá. Doufám, že jste rozhodl zhruba do těch 13 minut, kterých jsem si to počítal doma. Já jsem si to všechno napsal do papíru, což je pro mě lepší, protože kdybych to částečně nečetl z těch papírů, takže bych tady byl asi 45 minut a to byste vážně nechtěli. No, ta problematika se tady týká tady těchto dvou pojmů, folklor a folklorismus. Jistě víte, že vedle těch tradičních forem lidové kultury nebo folklorních projevů existuje také jejich aplikace vlastně v nových, naprosto jiných souvislostech a s jinými funkcemi. A já bych to rád vysvětlil, jak vlastně rozlišovat právě ten předěl mezi tím folklorismem a folklorem. Tato terminologie podle mého názoru je totiž důležitá nejen pro nás, badatele, vědce, akademiky, ale také pro tu širší, laičtější veřejnost, ať už se jedná o představitele vlastně celého folklorního hnutí, tedy členy a vedoucí folklorních kolektivů, souborů a podobně, stejně taky politiky, sociology, podnikatele a podobně, a i tu ostatní širokou laickou veřejnost.